Lidi, víte, jak jsem vám ukazoval, jak získat toho brawlera? Dneska to zkusíme s tím Brawl Boxem, jak jsem říkal. Fajta, Pam, Frank, Baby, Bea, Edgar, Cliff, Grom, Morty, Stara, Kane, Max, Byron, Squeak, Spike, Leon, Sandy, Amber, Mac, Gale, Stout. Já chci Lowa, kámo. Nebo prostě nějakého provára, aby mi padnul. Please, brawlera. No, kámo. Co? A něco tak zaskusíme někde zase jindy. Tohle je pro dnešní video vše a čau.